měl jsem se držet potratit, kdybych měl potratit, jak se to nestal. Prší, jen se leje a tady v Sosnové to platí doslova. Jsme po druhé rychlostní zkoušce, Mogul testrelí, vidíte, že to počasí nestojí za nic, je vlhko i na místech, kde si to nikdo nepřejeme. A momentálně po těch dvou rychlostních zkouškách vede Petr Semerád před Vojtou Štajfem a na třetím místě Petr Kačírek. Pojďte se podívat a pojďte si poslechnout, jak to vypadá na trati. My jsme spolu nedávno mluvili na představení Fabie, já se musím číst, Rally 2 Evo, ještě to nemám zažitý, nemá posádka. Teďka seš tady v Sosnoví, Mogul test rally, už jsi se sklouznul, ale teď si nedokončil jízdu, co se stalo? A ta první rychlostka byla skvělá, ta druhá teďka taky a chtěl jsem si to užít, takže jsem se snažil co nejrychlejc. A v týdny zatáčce v prvním kole vlastně jsem zjistil, že tam je jako spoustu prostoru na venku. Ten druhý zatáčce jsem mu tam poslal víc a nechal jsem to vypustit až do trávy, ale něco v té trávě bylo. Takže doberu na sebe, měl jsem se držet potratit, kdybych měl potratit, jak se to nestalo. Takže defekt. Takže defekt, ale venku. Ne vevnitř, ale venku. Prostě, no.
Vevnitř, venku, co to znamená? A většinou se dělají defekty vevnitř zatáčky, to znamená, že to někde strčíš, krteš po nějaké vnitře, ale já jsem to vypustil teďka ven a tam něco prostě v té trávě bylo. No a tady na tom okruhu tady nemá smysl asi s tím defektem dál kroužit, že jo? Takže proto s tou jízdu nejspíš ukončil. Přesně tak, je to závod vlastně, o kterým v kruzovkách nic nejde, nikam se nepočítá. Samozřejmě to mrzí, ale nechtěl jsem dál poničit tamto. Co říkáš na to, že takováhle akce se dává dohromady ještě předtím, než máte možnost vyrazit na Bohemku, takže se tady takhle mezi sebou svezete a změříte se? Tak já jsem to jedině rád, protože ta pauza byla samozřejmě dlouhá a navíc tohle je nový auto a včera jsme měnili tady diferenciály, převodovky a nápravy, prostě všechno, abychom si byli jistí, že to všechno funguje po mechanické stránce, protože tady s tím vozem vlastně jak přijeme teďka na dílnu, tak se jenom opláchne, vyčistí, zkontroluje a pojedeme na Bohemku. Takže ve třetí jízdě už ho špinit nebudeš? To se musíme domluvit, ale já si myslím, že když tady jsme, tak je škoda, abychom tu třetí jízdu nestartovali. Tak to my slyšíme rádi, díky. Díky. Martine, já teda vím, že ty jsi koronavirovou pauzu strávil asi nejpříjemněji z českých závodníků. Kde jsi byl? Byl jsem v Indonésii, jestli to bylo nejpříjemnější, nevím, ale považuji pro sebe, že jako byla ta nejlepší varianta, kterou jsem mohl udělat v tu chvíli asi. No. Na surfu, na prkně? Na surfu, na prkně, pod vodou, občas na nějakých šutrech. Ty jsi tam měl nějakou krizovou situaci trošku. Tak měl jsem nějakou epizodu, kdy jsem se trošku praštil o dno a mám z toho takových jako pár šrámů na hlavě. Žralo si tě nehonili? Těch jsem si nevšímal v tu chvíli. Co tady v Sosnoví, jak si to užíváš? Jaký to je zase sednout tady do té mrchy? Je to fantastická mrcha, takže já si to užívám. A asi bychom chtěli časově být na tom ještě trošku líp, přece jenom jako to moje závodnický ego, kdy se chtěl pohybovat vejš a jezdit lepší časy, nicméně bojem s počasím trošku, jezdíme nějaký starší gumy, ale furt to auto funguje tak skvěle, že je radost řídit, i když jen třeba trošku pomalejší, než bychom sami chtěli. Jak řešíš to počasí, který jsi teďka naznačil, a když se na to podívám, tak to je chvíli prší, chvíli sucho. No a my už jsme jako na tu druhou rundu měli připravený suchý sliky, nějak měkčí nějaký, takže už jsem se těšil, že si užijeme i to auto v trošku jiných podmínkách, než ho zatím jsme zažili, protože na suchu jsem s tím ještě nejel, na tvrdých slikách, nebo na slikách obecně. Takže jsme se těšili, najednou začalo zase pršet, takže šli zpátky mokrý a ty byly během pár koleček přehrátý, takže ta volba těch pneumatik je hodně těžká a přesto, že to je takovýhle sranda event, dalo by se říct, tak tady všichni pobíháme a řešíme a radíme se a připomínáme to ty starý dobrý časy, kdy se teda závodil opravdu fest a rád se takhle se zažiju. No a starý dobrý časy, ty by se mohly tak nějak zase jako vrátit, ne? Já myslím, že takhle mi to vždycky stačí, jednou, dvakrát do roka se svést takhle pěkným autem, za na to nám peníze a za B vlastně asi ani chuť jezdit někde v lese a tohle se mi absolutně vyhovuje a jsem rád, že mám vůbec tu možnost a že mám lidi kolem sebe, kteří mi v tom pomáhají. Koukala se na to pěkně, takže ty si to užij a my se jdeme dívat dál. Díky moc. Petře, už se to konečně roztočila, ta kola se roztočila a už jsme si vydechli a dýcháme tady bez roušek. A co ty jsi dělal v tom období, kdy se nezávodilo? Ty jsi nezávodil ani na okruzích? Na okruzích ne, ale já už jsem letos závodil. Já už jsem měl v březnu Rally Aldeid v Emirátech, kterou se nám podařilo vyhrát s Fabií na Šotolině, krásný svezení, takže já už mám letos za sebou jeden závod. Ale teď to konečně začalo v Česku a je dobře, že před Bohemkou udělali takovouhle akci. My si to s Peťou Řehákovou moc užíváme a máme i strašný štěstí, protože v první RZ jsme teda trošku prokaučovali gumy, ale ve druhé RZ jsme dali sliky a začalo pršet až ve druhé polovině. Klukům, teďka těm velkým klukům, začalo pršet hodně, takže jsme na tom trošku vydělali, tak, ale to je prostě někdy proděláš, někdy vyděláš, takže ty jsme měli štěstí, takže zatím super. Tak je tam vteřinka, teďka ty jsi na druhém místě aktuálně, tak to je zábava, ne? Asi a teďka jedna RZ do cíle, ale záleží, jaký bude počasí, bude to zase loterie. Ve vteřince za mnou je Honza Černý, Vlček, je tam Štajv, jsme tam v jedné vteřině. To jsou kluci, který pokud pojedou, pokud neudělají chybu, tak to bych tu Fabii musel roztrhnout a to asi nedám. Ale uvidíme, samozřejmě budeme bojovat. Nicméně ty jako okruhář, ty máš cit jako pro ten asfalt vypilovaný úplně někam jinam a i na té jízdě je to vidět, že opravdu víš, co zrovna tady můžeš očekávat. Já tady opravdu jedu okruhy, já tady jedu bez nějakých velkých smyků, bez tahání za ruční brzdu, prostě ono to vypadá jako pomalu, ale to auto furt jede dopředu, to auto prostě pořád nikde neklouže, jedu to hodně ze široka od obrubníku k obrubníku, na pohled to možná není takový, ale je to účinný. No. Tak uvidíme, jak to klapne až do samého závěru,
Kde tě ještě uvidíme? Bohemku se chystáš? Bohemku se chystám. Jedeme i na ten test, co dělá Martin Rada v těch Hustopečích 30. že tam jako otestujeme auto a chystám se na Bohemku, moc se na ní těším, i když jsem jí dlouho nejel, ale tak závodění ve Fabii se mi líbí čím dál tím víc, tak je potřeba, ještě než půjdu do závodního důchodu a převezme to můj mladý, tak ještě pár závodů odjet. Máš pár let čas ještě. No, my se teďka počkáme na tu závěrečnou rychlostní zkoušku. Já taky na ní čekám. No. Taky jako mám z toho trošku obavy, protože pokud bude hodně pršet, tak samozřejmě prostě ty kluci, jak říkám, za mnou, co jsou vo vteřinku, jako udržet je za sebou bude těžký. A proto jsi teďka dával tu suchou rejži. Teďka já samozřejmě mám hlad od rána, dal bych si guláš, je tam výborný, párky, všecko, ale dal jsem si suchou rejži, abych to přežil. Petře, prší, je poměrně zima, což je ideální počasí na tohohle krasavce placatýho, že jo? Je to tak, je to tak. Mám ohromný dilema, kdy musím volit mezi tím, abych se bavil a jel s Mikem, a nebo jel na čas a do toho smyku to auto nepouštěl, takže průběžně na tom okruhu přepadávám z jedné strany na druhou, kdy se snažím jít opravdu čistě a pak jsou místa, kde k tomu neodolám a musím toho smyku pustit a nechat ty gumy pořádně zakouřit a prohrábnout a užít si ten smyk, no, ale asi to k tomu autu patří a diváky si to chtějí taky vidět, tak jim to musím dopřát a sobě rovněž. Já se přiznám, ty jsi mě včera svéz, nalákal jsi mě teda, což jsem neodolal, a už jsem jel s Leckým a v Lecčem a tohle to auto nejde vůbec rovně, to je hrozný, ale bylo to moc pěkný, jako hezký zážitek, ale trošku se mi z toho točila šiška. Je to fakt jako ohromná dřina. Já jsem po tom včerejšku, kdy jsme tady najeli skoro 70 km, já jsem si na to chtěl zvyknout, na to auto zpátky, protože jsme seděli naposledy v autě na pražském rally sprintu, tak jsem po tom včerejšku byl úplně vyřízený. Já jsem přijel domů, bolil mě ramena, ruce a sám si viděl, to auto nejede chvilku rovně, na tom volantu je hrozně práce a pořád to musíš korigovat, protože to auto má tendenci furt někam utíkat, ale potom to je, no, to je ta zábava, kterou to auto přináší. Tak nemusíš potom chodit do posilovny, veď? Právě, že musím. Hele, kategorie Porsche v Čechách hrozně oblíbená. Kde vás uvidíme, nebo kde tebe uvidíme? Bohemka bude? Bohemka samozřejmě bude chceněc velký český mistrák. Co se pojede, tak do toho se určitě přihlásíme. Plus bychom se chtěli někde svíst s tím naším historikem, s Baurákem. A máme v plánu jet i RGT v Evropě. A teď to vypadá celkem nadějně, že by nám do toho našeho RGT šampionátu vlastně se i překlopil do mistrovství světa, takže bychom měli možná vlastně dva velký závody v RGT, tak uvidíme, jak to dopadne, jak se pořadatelé vypořádají s koronavirem a kam to FIA posune. Karle, jak se máš? Mám se dobře, sedím v závodňáku po dlouhý době, teda když zapomenu na minulý týden, a je to nádhera. Ty jsi chtěl, abych ti pokládal nějaký dobrý otázky, tak třeba co počasí? Prší, hele, všim jsi. Všim jsem si. Co jsi dělal, když byla tady ta divná doba, jako všichni zavřeno, žádný závody nebyly, ale já si myslím, že ty jsi asi měl co dělat, ne? Já jsem neměl zavřeno, pracoval jsem normálně, já jsem pracoval tak, jako pracuju vždycky, takže se mi to nějak zvlášť nedotklo tady to, kromě té závodní činnosti. Šo. Dělal jsi za tu dobu nějaký hezký auta? Dělal jsem spousta hezkých aut. Ty děláš jenom hezký auta, že? Nejenom, ale snažím se, no tak nemůžu si vybírat, jo. Ty závody, kdy ty jako závodník stojíš někde za plotem a díváš na ty své ostatní soupeře, tak těch moc není. A teďka, když tady stojíš a koukáš se tady, jak jezdí ty mladý kluci, jsem rádi a Venca a tak, a Honza Kopec, co na to říkáš? No vůbec se mi to nelíbí, protože oni jedou hrozně rychle. No a co dělají jinak třeba? Zkus to okomentovat pohledem odborníka, protože ty to auto znáš. Kde si myslíš, že je ten rozdíl? Myslím ve vědosti v tom správném nastavení toho auta, to znamená testování, možná i nějaká ta mladická dravost už mi taky začíná chybět třeba. A neříkej. No nevím, no. Už to asi ne, viď. Spíš dělám asi kraviny zbytečný zase, no. No. Tak. Na to nastavení, když třeba řekneš, tak koukáš tady, jel Honza Kopecký, co řekneš, že to jeho auto se chová, je to tvrdší, víc to zatáčí, víc to jede?
Když vidím Honzu Kopecký a jeho auto, tak prostě z toho jsem úplně vyřízený, protože to je jedno tělo. Honza si to auto oblíkne na sebe, já říkám, jo. To je prostě koncert, to je něco neskutečného se na to dívat, na Honzu, když jede, to je úžasného něco. A to zase, když jezdil třeba Vašek, Pech a jezdil s Miníkem, tak se taky na sebe oblíkal, že jo? Jo, jasně, tak ty jsi mě ptal na Honzu Kopeckýho teďko. No a víš třeba, co ty bys měl s tím autem udělat, aby fungovalo tak jako to Honzovo? Nevím, kdybych to věděl, jak bych to udělal. Zjistil bych to, kdybych s tím autem hodně jezdil, hodně testoval. A ještě jsem ti chtěl říct, víš, proč prší? Mraky. Taky, ale hlavně proto, že mám spousta tvrdých gum doma, rozjetých, který by jsem rád tady dojezdil. Tak tomu rozumím, to chápu. A mokrý mám jedny, s kterýma se tady trápím teďko. Tak každopádně, Karle, já ti děkuju za rozhovor. Myslím si, že potěšil i naše diváky. A ať se na těch tvrdých pukách daří dál. Děkuju. Za mnou už se chystají závodníci na seznamovací jízdy před poslední rychlostní zkouškou. Hodně se řeší pneumatiky, v Sosnově to klouže, ale ze závodníků je cítit uvolněnost, protože tady v Sosnově o nic nejde, takže jsou tady i smyky. A jak to tady dopadne, se dozvíte v posledních videonovinkách.